čau a jsme tu zase. Dnešní finta se jmenuje Piknik. Takže, jdeme na to. Tato finta je dobrá. Je to vlastně půlka impossible prostě. Jedete jako kdyby s plátačkou a hodíte impossible, ale tímhle prstem, prostředníčkem, když to jedete, tak tímhle první prstem potáhnete dozadu a středně dopředu, protože impossible prostě doražujete. Ale my nechceme impossible, ale Piknik. Takže takhle a takhle. A postavíte se na překážku. A máte finger takhle. Tak. A teďka už jenom stačí ho dát buď impossiblem, nebo můžeme to taky udělat flipem, a nebo ještě dáme, to ještě taky na druhou stranu impossiblem. Tak. To je pro naše všechno. Další video bude za pár dní. Čau.